zápas, to derby se nám nepodařilo zvládnout, my jsme celý ten zápas tahali za kratší konec. Dokonce obrovskou bojovností vrátili zpátky do zápasu, kdy jsme dostali na 4 body, já nevím kolik, 4-5 minut, dokonce nevím přesně. Tak jsme dovolili Ústí úsek 7-0, kdy jsme asi dvakrát nebo třikrát skočili míč pro vlastním počtem, což byl náš největší problém v tom dnešním zápase. Asi jsme se prostě hol nedá vyhrát, takže pro nás teď jako ta sezóna samozřejmě pokračuje dál a my si musíme co nejvíc připravit na příští zápas, protože hrajeme čtvrtfinále českého poháru a to je priorita českého. Tak já v první řadě dneska začnu tím, co se tady dneska událo v Hledišti, protože už od první minuty bylo poprvé, co jsem tady hrál derby za nad Labem a měli jsme opravdu hlasitější podporu z publika než v Hledišti. Většinou když si přejede přestupinou naplněnou Hlediště, což byly naši fanoušci, ale dneska naši fanoušci to přesvědčí absolutorium a soutěžení, kteří nám pomohli, když to už tady se nám úplně tolik nedařilo. Samozřejmě pochvala svým hráčům, protože on to není úplně lehký zlobit ten blok, který tam byl po těch třech zápasech, ale my jsme dneska si vyhráli naprosto zaslouženě. Žijeme si to jako během té pauzy a to myslím tabuce, myslím, že jako senzační. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Děkuji. Tak, samozřejmě by se to odnotilo, kdybychom zvládli ten comeback ve čtvrtý čtvrtině a dotáhli to do vítězního konce, ale jsme celý zápas jsme táhli za kratší konec provazu, takže byli jsme slabí hlavně na útočním doskoku, tam to rozhodlo podle mě. A netrefili jsme otevřený střely, ale zároveň jsme si neposunuli míč tak, jak bychom měli. Ale se to byly dva klíčové faktory toho zápasu. Dobře. Tak, řeknu to po 20. Jsem na to neskutečně rád, že jsme dneska vyhráli. Po letošní bilanci si 0-3. Jsme strašně chtěli vyhrát a já si říct, že většinu zápasu jsme vedli. Samozřejmě byly hluchý místa, ale udrželi jsme to v hlavách. Dotáhli jsme to do vítězného konce, teďka bude dlouhá pauza, takže si odpočineme, zbydeme na Hlediště, máme dvě výhry na Hlediště, co chci přát. Dobře.